kdybych ti pravidelně, třeba každý týden, takhle dával korunku. Jo, vždycky bych ti takhle dával nějakou korunku jako kapesní. Jo? Jo. Dobrý? Mhm. Co by si s těma korunkama dělal? Koupil by jsem si něco za ně. Takže ty bys byl klasický spotřebitel, jo? Mhm. Dobře, tak taky je to možnost. Ekonomika by se hejbala. Takže kdybych ti dával každý týden takhle korunky, tak ty by si dala kam? Do kasičky, aby jsem si je nestal. Jasně. A co kdybych vám řekl, že v té kasičce existuje zlej skřítek, který se jmenuje inflace. Takový zvláštní jméno má. A ten zlej skřítek funguje tak, že jí ty korunky a vždycky by vám za čas pár těch korunek takhle snědl. A jednou se bojíte o ty korunky, co? Ale nechtěl by mi, jo. Oligu, to je jenom jako. Ne, opravdu ten zlej skřítek existuje. On to není skřítek, ale je to taková ekonomická veličina, do toho nebudu zabíhat. Ale funguje to víceméně jak ten skřítek. Opravdu ten skřítek, když takhle máte penízky na hromadě, tak ten skřítek pomalinku ty peníze takhle krade. Hele, to je ta největší. Není.